nastavovat, jestli chcete. Cože? Co dělá ten deratizátor tady v kuchyni? Uvařili jsme mu kafe, proč by tady nemohl být? Ale mě by spíš zajímalo, co tu děláš ty. Připrav mi koupel, prosím tě, ano? Ale... No tak běž. Běž. Jedna jedovata. Je mi velice líto, že jste jel až sem, pane Mirando, ale máme zrovna schůzi rady ředitelů. Nic se neděje, to nevadí. Ale zítra mi zavolejte. Musíme se sejít, protože vám chci něco moc důležitého povědět. Nechcete mi alespoň říci, o co jde? Ne, ne, potřebuje to víc času. Tak dobře. Takže... Pane? Zítra. Ano, pane, samozřejmě, já se vám ozvu. Prosím o to. Jistě. Děkuji. Pane Mirando, to je ale překvapení. Rád vás vidím, paní Di Carlo. Naschledanou. Naschledanou. Řekl ti něco? Co jako? Nic. Nic. Nevím, kam jsem dala klíče od tvého bytu. To jsem celá já, pořád něco hledám. Co se děje? Marino, potřebuju být sama. Flor, co se stalo? Něco s Ivem? Ne. No tak. Ale potřebuju trochu času, protože si nejsem úplně jistá. Nevím. Zase potřebuješ být sama? Ano. Ano. Zmizel, nezavolal. Jak ho můžu brát vážně? A řekl ti, kde celou tu dobu byl? Ano. Řekl mi, že se toulal po pláži a přemýšlel o tom, že se na manželství ještě necítí, že se ho bojí. To je přece normální. Takových mužů je hodně. A žen taky. Ano, ale muž, který si bude brát mě, se nesmí bát. Chováš se jako dítě, Flor. No dobře, má strach. Ale přiznal se k tomu. To znamená, že tě miluje. A... Tak to ber. Co je s tebou, Flor? Neříkej, že se nic nestalo. Co se děje? Lhala jsem ti, není to tak. Já nepotřebuju být sama. On chce být sám. Myslí si, že se ke mně nehodí, že není ten pravý. Myslela jsem si, že se už nikdy nezamiluju, ale jsem do něj šíleně zamilovaná, Marino. Zabije mě to, jestli ho ztratím, a mám strach, že se to stane. Klidni se. Neboj se. Využívám této příležitosti a obracím se na vás na všechny s tímto požadavkem. Chci, aby byl Pablo odvolán ze své pozice. Předpokládám, že proto máš velice dobrý důvod. Ano, samozřejmě. Propustil několik dělníků a řekl, že k tomu měl svolení rady ředitelů a já to teď musím nějak vyřešit. Dobře, ale ty jsi prezident. Když to neuděláš ty, kdo potom? Ne, ty to nechápeš, Damiane. Jako prezident této společnosti žádám, aby byl Pablo zbaven svých pravomocí ve všem, co má cokoliv společného s personálními otázkami, a aby se ti dělníci vrátili do práce. Kdo je pro, ať zvedne ruku. Já v žádném případě ruku nezvednu. Vždyť je to můj syn. Mami? To propuštění schválila rada ředitelů. Babi? Ivo, jsem pro, abychom zvážili otázku těch dělníků, ale vyhodit Pabla? Tati? Dobře. Takže nikdo ruku nezvedne? Kosto, přečti to. Co to je? Jeho rezignace. Ivo rezignoval. Neodcházej, Ivo, neodcházej! Mili pokoj, už se stalo. Prosím tě, nemůžeš rezignovat. Ale nemůžeš. Udělal jsem to, skončil jsem je, konec. Kam chceš teď jít? Kamkoliv.
Co je to kamkoliv? Jakékoliv kam? Místo, které bude dost daleko od téhle špíny, mami. To chceš odjet ze země, možná, nebo... že jenom z města, já ještě nevím, ale určitě tady nezůstanu. Odjedeš s tou služkou? Do toho ti nic není. Ano, s tou courou. Zopakuj to. Jestli zopakuj to uděláš. Zopakuj. Ano, s tou courou. Ta holka ti zničí budoucnost. Uvědom si to. Zůstanu, vy mi zničíte přítomnost. Prosím tě. Vždyť je to jenom sprostá ženská, no. Chceš ano. Vědět? Tahle žena, sprostá, bude sprostou manželkou tvého sprostého syna. Zapiš si to za uši. Dobrá, postoupíme tedy k dalšímu bodu jednání, ano? Není tu Ivo a Luisa. Myslím, že se Ivo vrátí a Luisa, to nevím. Aha, výborně, Luiso, posaď se, prosím tě, mám totiž něco velice závažného. Nesmírně závažného. Nechal jsem provést interní audit, protože jsem nedávno objevil určité nesrovnalosti v penězích, účetnictví a tak dále a tak dále. Ale jestli jsi objevil nesrovnalosti a požádal si o provedení auditu, znamená to, že nás někdo okrádá. A jestli nás někdo okrádá, musí do vězení. No to také jde. Ale musíme s tím všichni souhlasit. Proč bychom s tím neměli souhlasit, švagře? Je snad mezi námi někdo, kdo má nějaké výhrady? Ne, nikdy budeme mít k dispozici výsledek. Prošetřením té nešťastné události jsem pověřil zástupce účetního pana Lonze. Za chvíli přijde. Zloděj musí být potrestán. Jistě. Tedy, kdybych měl říct, kdo je podezřelý, nenapadá mě nikdo. Kromě tebe. To byl vtip. Nezlob se, ale mě to moc vtipné nepřišlo. Ano? Už je tady Alonso. Tak ať jde dál. Prosím. Děkuji. Pojďte dál, pane Alonso. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, pane Alonso. Přišel jste na něco divného, na něco podezřelého? Nemýlil jste se, pane. Jde o podvod. Někdo převáděl část zisku podniku na své soukromé konto. V tom případě musíme zavolat policii. Vy policista zřejmě nejste, takže musíme policii zavolat. Možná byste tu věc mohli vyřešit tady, mezi sebou. Ne, pane, tady se nic řešit nedá. Musíme zavolat policii. Je třeba to ohlásit. Vždyť jste to vy, pane Rapalo. Můžu vám dát pusu, pane? Milý, kruci, tak už se to dělej, prosím tě, nemůžeš být celý den tady. Ale mě je mezi jeho věcma hrozně dobře, voní jako on, je to jako být s ním, je to krásné. Jasně. Hele, neřekla jsi mi všechno, viď? Cože? Poslyš, řekli jsme si, že to nebudeme tajit. Slíbili jsme si, že si to povíme, až se poprvé... Já? Bylo to. Co mělo být? Stalo se to? Ne, to je přece směšné. Ani jednou jsem sám peníze nevybíral. Vždycky jsem žádal Federika o svolení. Mluvím o tom, co jsem zjistil. Nemohl jste zjistit vůbec nic. Vymyslel jste si to, Alonso. Neblázněte. Zavolal jsem na policii. Ale proč? Vždyť si to sám chtěl. Doktore, hlídejte právní stránku věci. Jistě. Ohlásil jsem to na policii a díky mým konexím je už soudce na cestě sem. A ty jsi sežeň dobrého právníka. Ale proč bych si měl schánět právníka, když jsem nic neudělal, Federico? Prosím tě, synku, braně, řekni něco. A ti chci říct, že ty peníze, co jsi převedl na účet z Curychu, jsou z Kajmanských ostrovů. Nechápu to. Na jaký účet? Na žádný. Na jaký účet? Žádný. Jeden můj přítel mě požádal o laskavost.